Čaute lidi, dobré ráno, nebo skoro už poledne, teda dneska začínáme trošku později natáčet, protože já jsem dlouho spala, jsem byla včera úplně vyčízená z pečení toho cukroví. Vůbec jsem ani neměla nějak náladu to natáčet nebo něco, takže to včera bylo takové, a já ještě možná něco bez budu. Všechno se nám s mamkou povedlo, akorát pusinky se nám nepovedly, nevím proč. Prostě bylo to úplně takové, nešlo to vůbec sundat z plechu a když jsme to sundali, tak z toho byla taková mňága hnusná, prostě no, vůbec se to nedalo použít, museli jsme to vyhodit. No, takže jsme to včera zvládli s mamčou. Máme ale jenom rohlíčky linecké, babička mi ještě dělá kokosky a nevím, jestli ještě budu mít čas zkusit ty pusinky, teda ještě třeba z nějakého jiného receptu nebo něco, ale jako ty recepty jsou všechny stejné, tak nevím. No, teďka jdu uklízet, pojedeme ještě odpoledne asi do obchodu, Míša potřebuje něco vyzvednout po stravě. Nevím, jestli on dovezmám s sebou, nebo jestli ho dáme bavit, co dneska od rana úplně nějaký trochu špatně zase vyspal, nebo... Ne, nevím, nevyspal se špatně, ale prostě má nějakou takovou náladu, že se pořád vstékal a nechtěl se, nebo nevstékal, chtěl jít s Míšou ven, ale strašně se naštval, protože Michal chtěl jít už jako dříve a říkal, že ho mám připravit, on strašně chtěl prostě, ať na něho Michal počká, no tak celý rozbrečel a to, no ale tak teďka už dobře. Oni totiž tady skládají dřevo, to, co Míša donesl, Já jsem chtěla posunout, já jsem myslela, že ten křak je jakoby ta kytka, no tak dobré. Dovezl to dřevo, jak jsem skládala do toho krbu, tak to musí dneska teďko vyskládat. Jonda je s ním v dodavce, nejde vůbec vidět. Protože zítra potřebují dodávku do práce pro zboží, už jde vidět. Teď se tam myhnul. Já je zkusím zaklepat, ale oni mě asi neuslyší. Jonda! No, čau! Čau! Jonda pomáhá. A víš, že v pohodě, ale byl ten na facku. Už to mají? Aha, už to mají, no. Tak já tady jdu pouklízet. Ten předvánoční čas, to je děs. To je prostě takový schon a takový zmatek. Já říkám, já už si asi týden myju vlasy, už mám tady do vlogu, říkám týden, že si potřebuji umýt vlasy, já jsem si je pořád prostě neumyl a jo. Ale kašlu na to, prostě umyju si je, dneska si je už určitě umyju. Ve čtvrtek jdu potom na Melír, tak ať tam nejdu úplně sama s tou hlavou, mám odrůstu jak prase. No a něco jsem chtěla říct, a nevím co. No jo, že prostě před těma Vánocema, tím ještě, že dělám ty nechty, já už jsem to říkala, to, že to je blázinec úplně, furt člověk chce mít všechno nachystané, vyžehané, vyprané, s Jondou mi to trvá prostě díl, nemám na to klid, jsem z toho nervózní, no, ale člověk se to dělá sám, no, aby se na všechno vykašlát, ale prostě to tak je, no. Člověk si ty nervy před Vánocema dělá sám, ještě, že už mám aspoň všechny ty dárky. Ještě, že už jenom drobnosti nějaké dokoupím a už to bude fajn. Nechtěl jsem ani překopovat ten stromek, zatím to máme ještě tak nazdobené, ale jo, jako dobře to nazdobili, ale trochu ty svíčky je třeba ještě poupravit a ještě trošku není tam podle mých představ dané to, co ještě tam chybí spoustu věcí, takže to ještě dneska dodělám. No a teďka jsem zapla sušičku, jdu na pračku, vytáhla jsem tady asi milion ponožek, takže to musím všechno naskládat, udělat pořádek v šatně, protože tam je nahazené úplně všechno. Takže jdu na to. Takže my už s Jondou jsme si tady nahazeli dřevo. Je to bukovina, takže to je úplně super. No a Jonda mi pomáhá, že? Ukaž, jak taťku mi pomáháš. Jdem si maličký nějaký, maličký, Jonašku. Jo, ten se dá, no. To je šikula. Super. Jony, tak já jdu na kafe a přijdu za chvilku, jo? Kam jdeš? Na kafe. Kam? Ne, mě si dělal srandu, víš, jako, že bys to všechno odnosil, víš, jako. Ne, to tě nemůžu v tom nechat, že to je jasná věc. No, takže my to teďka tady naskládáme. Tady zkusím nainstalit kameru nějak. A můžete se dívat, jak nám to jde od ruky. Počkejte, akorát tady je led. Tak nevím, jestli to nespadne.
Tak. Tak. Podívejte se na to, jak to skládáme. Podívejte se na to. Celkem masakr, ale aspoň má člověk trošku pohyb k tomu posilování. Koho voláš, mamku? Jo. Proč? Takže je to takový fajný doplněk pro posilování, takový kondiční dneska. No a jinak, dnešní plán je takový, že my teďka vlastně doskladáme to dřevo. Mně v pondělí přijde kominík tady, vyčistit komín a já půjdu teda na půdu to tam připravit pro toho kominíka na zítřek a potom pojedeme asi někam do města, potřebuji zjednout nějaké věci v Nové Karolíně, takže tam si dáme někde oběd a pak pojedeme ještě do bunkru vlastně, že jo? No, takže já to jdu dodělat a za chvilku se zveme. Tak my teďkom dojíždíme do Karolíny, vydali jsme se teda ještě do Ostravy, jsem zvědala, jestli tady bude blázinec. Míša něco potřebuje vyzvednout, oni potom půjdou do koutku, já si taky ještě něco vyzvednu a pochodíme chvilku po koutku, nebo budeme chvilku v koutku a pak ujedem asi na pizzu. Že? Do Karoliny. No, jdeme teďkom do Karoliny a pak pojedeme do Maxe, jo, na pizzu. Venku je pěkná zima. Nula je. Ale nula, ale pocitově je teda, jak by bylo minus 20. A děti v tom... Tak Karolíně. Já nevím, budou možná. Nějaké děti tam asi budou. Ne. Že si můžeš zahrát s někým něco. Co? Že si může aspoň s nějakým prckem tam hrát. Že? No do Rosmana se musím ještě stavit. Ne. Ježíš, to je sama to tam bude lidi. To je šílené. Tak, my jsme teďkom dorazili, nebo já jsem dorazila do dětského koutku, Jonda tu je už s Míšou, já jsem ještě ponakupovala nějaké věci. Třeba jsem si koupit ještě silonky, kalcedony, koupila jsem si ještě šálu a rola. A co my teďkom? Vy jste to vyzvedli? To vyzvedli, jo. Tak čo? Dobrý? Jsi měl žižu? A jo, to asi ví. Takže my už jsme v Maxovi, ale už jsme snědli pizzu. Jsme si snědla celou sama. Celou pizzu jsem snědla. A Jonda? Ještě párek, takže jo, si dá ještě párek. Jo, na škole ti to tam zase odnesu. Evča měla málo, takže ona si dá ještě párek. Parkovat, no strašné, strašné jako. Strašné. Lidi, blázni, ty ještě, že už všecko mám fakt, tak nějak, ještě nějakou rovnost potřebuji dokoupit. No. Šílené jako, fakt šílené. Máš to všechno? Jonaško, ty jsi měl kamošku teďka, že? Jo, ale počkej, něco. Jak se jmenovala? Venduka! Fakt? A vy jste si hráli, jo, tady? Tak to bylo super, že? To autičko odnes, prosím tě, pojď. Je to taková malinka. No nevím, to musíš hrali. Joni, kde máš to letadlo? Tady. Jo, ono je pomalované, že? Co? Že je pomalované. Jaké pomalované? No, pokreslené je. No. Tak my už jsme doma, už jsme dojeli, už jsem dala i Jonáška spinkat a já se jdu teď konečně dát dokupy, jdu si umýt vlasy, konečně po 100 letech. Konečně mám dneska na to chvilku času, potom ještě mě čekají nějaké povinnosti, ještě musím něco udělat. A potom půjdu spinkat, takže
Dneska to už je asi všecko, Míša skládá. Míša stříhá video. Nebo co tady děláš? No jak můžu stříhat video, když co jsem řekla, kravinu. Takže Míša půjde stříhat video, teďka. Míša pracuje a půjde stříhat video, když natačím, tak asi logicky, no. To mi to nějak nedošlo. Takže... Poslal jsem si hudbu a jdu mě to vřít do práce a pak... Jo, já vám ještě ukážu, já jsem to tak zběžně, no ne, ani vlastně zběžně jsem vám to neukazovala. Co jsem koupila ještě dneska v tom, v Karolíně, potřebovala jsem černé silonky, ať mám k sukním, tak jsem koupila v Calzedony úplně... Takové ty obyčejné, ale ty hrubší, ty 50denky, nebo jo, 50denky. Takže to jsem si koupila, pak jsem si koupila v Kamej, protože já pořád chodím, já mám ráda prostě takové ty roláky, víte, že v nich chodím, že mám červený, bežový, růžový, modrý, černý, tak jsem si koupila, konečně měli XS-ku šedý, takže jsem si koupila ještě obyčejný šedý rolák, já v tom ráda chodím. Takže to a koupila jsem si takovou kašmírovou šálu, jsem potřebovala nějakou hezkou, mám ty hnědé boty, tak jsem si vzala takovou hnědobežovou, sice takovou jednu hnědobežovou mám, ale ona je taková s červeným, ale chtěla jsem nějakou změnu, tak jsem si koupila tady tu, se mi líbila, je taková jemňoučka, no. Takže to bude pro dnešek všechno. Zítra zase jsme tady sami, takže zítra zase budou vlogmasy jenom o mě a o Jondovi. Takže dobrou a čauky.